Tady to napřímo. VLI 100 s DPSem 701, odjíždíme na výcvikací techniky v počtu 1 plus 5 příjem. Ty vole, zacátko. Potvrzuji zde lísto příjem. To je všechno. Třeba ať má hezký denní popřeji, nebo tak ještě ne. Chudá ženská je v práci v pátek odpoledne. No, ještě ho zbuzerujeme za vysílačkou kázeň, vole. Řekl, že jsem přechal brýle? Ty si nanížíš jak stramkusem. Takže to máme jako tady... tak jak to je. Jak se to používá, viď? To je to moje zmáčneš. Vidí, mikrofonek, ne? No na druhé straně, ale už právě. No teď jo, na druhé straně než je mikrofonek. Haló. Tyba, doufám, že to nestratíme Pavel tady z toho. Co? Ty vole. Počkej tam říct, jak tam Michal otevří, jo. Tam ta holka šla i první. To byla největší. To zašlápne. Zašlápnu se. Jdeme všichni najednou teda? Asi jo. Půjdeme jako ale... A jak jako to zradit? Hele, pracovní rukou si to můžeme Tím pádem. Jo? Půjdeme jenom v zásahu, ne v pracovní. Tak, to tady dole. Nikdo teda. To pozamykám. To dar. Jo, tak to ještě si právě dělal, když jsem byl tam. Teď si to mám jako sám do Zrukovicích, jo. No, tak normálně lepší, jenom je to nejdřív maškolovat na ksik a pak oba najednou zatáhnout. Jdem. Ne, já to netrefím. No. Pojďme nahoře. A co kolik vám bylo? A kolik na začátku a teď? Jo. Jo. 140. Mě 50. To je konec, tohle. Jo, To už jsme dál jsem patře. Tady jsem dřív, jo. No. Fakt, jo. Jsem myslel, že to je další. Já to poděkuju. Co se třeba přidá? To ji slyšíte, jak vlastně Kuba nejde. No, jako... Já slyším, a něco mě tlačí dozad. Dělej, prosím. Šimon, jako... Nebudu to zkoušet, ale věřím, že to je vyška. Kochu, asi mám špatný ten. Asi špatná díra, To nebude ventilem. Musíš zabrat. No, dobrý, jako. Pojď tak koukat na tu špatnou díru. Musíš zabrat prostě. Kubo, pojď, já nemáš. Zaber.